Ahoj všichni, vítejte u nového videa a u dalšího videa vánočního adventního kalendáře. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na příběhy sledujících. Jinak já vím, že vám včera zase nevyšlo krymy. Ale já tentokrát dělám o hodně delší video, myslím si, že se dostanu tak na hodinku, takže opět jsem si řekla, že u mě by mohlo zvítězit kvalita nad kvantitou a víde vám ve středu. Vy víte, že já jedu podle takového adventního kalendáře, kdy každý den v týdnu vychází určitá stejná témata, takže ano, každé pondělí stejně jako dnes se můžete těšit na příběhy mých sledujících. A pokud jste neviděli ty minulé, tak si určitě koukněte. Pokud máte i vy nějaký příběh, s kterým byste se chtěli pochlubit. Tak určitě můžete dál zasílat na e-mail info.castilova.gmail.com. Ještě předtím, než začnu, tady zmíním i můj druhý kanál na slovičko z Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale je zaměřený na holí, různé vlogy z mého života a prostě mě tam poznáte celkově víc jako osobu. Takže pokud byste se chtěli kouknout, tak já vám ten druhý kanál nalinkuju dolů do popisku videa. A já si myslím, že už můžeme jít na to. První příběh tady dneska máme od Báry a Sáry. Ahoj, Nikol, moc ráda tě já s mou sestrou sledujeme. Vždycky nás baví zaposlouchat se do tvých videí, hlavně tedy v podvečer. Měla bych pro tebe dva takové příběhy s nadpřirozeném, o které bychom se já i sestra chtěli rádi s tebou podělit. První takové nadpřirozeno se děje přímo u nás v baráku. Máme deset bytovek a hned v několika včetně našeho se dějí divné věci. V jednom bytě v přízemí, kdy si bydlela naše teta se strejdou a předtím, než se tam nastěhovali oni, tam bydleli tři lidé. Všichni tři umřeli. Mladý klučina, který se obesil, potom se tam předávkoval starý pán a taky tam ztratila život jedna paní, ale už nevím na co. Jednou, když jsem za nimi přišla, jsem hned měla zvláštní pocit. Když jsme se koukali na film, tak jsem měla celou dobu pocit, jako kdyby se někdo o mě opíral, i když teta byla docela daleko ode mě. Dokonce problikla lampa a my jsme to přisuzovali tomu, že byla nějaká chyba přímo v onom zařízení. Po filmu jsem radši odešla s tím, že jsem unavená, protože ten byt ve mně vyvolával divný pocit, který jsem prostě nesnesla. Teta mi taky říkávala, že po nocích šli slyšet kroky, i když strejda spal vedle ní a spoustu dalších věcí, které si neumí vysvětlit. V tom bytě taky žádný nájemník nevydržel díl než půl roku. V našem bytě nikdo přímo nestratil život, ale bydlela s námi babička, která bohužel při koronavirové pandemii ztratila život v nemocnici. Ovšem, od té doby se tady dějí divné věci. V noci jde slyšet, jako kdyby někdo tahal za záclony, nebo je někdo měnil. Okna jsou ale zavřená a všichni v tu chvíli doma spali. Tak jde slyšet, jak kdyby někdo vytahoval hrnce, příbory a další věci v kuchyni. Jednou jsem taky v noci ležela na posteli a slyšela, jak spadla sklenička z horní police. Ovšem potom, co jsem přišla do kuchyně, žádná sklenička rozbitá nebyla, i když bych přísahala, že jsem slyšela rozbití skla. Když jsem tohle řekla mladší sestře, řekla mi, že se jí stalo doslova to stejné. Máme doma i naši kočku Miu, která má necelý rok a půl. Jednou, když mamka byla na noční a ségra už dávno spala, jsem šla přes obývák do kuchyně pro pití. Viděla jsem Miu, jak se ježí a mňouká do jedné části obýváku. Samozřejmě jsem se začala zajímat, co tam má, ale nic jsem nenašla. Prostě do prázdna mňančela a ježila se. Taky jsem jí hned začala uklidňovat. Doteď by mě zajímalo, co tam viděla. Vím, že zvířata cítí nějaké nadpřirozeno, ale popravdě mě to dost znepokojilo. Druhé mé nadpřirozeno se nám se sestrou stalo před několika lety. V té době jsem se extrémně hodně zajímala o paranormální věci. Já, sestra a naše parta jsme rádi proskoumávali opuštěné budovy. A jednu dobu jsme často chodili do obrovské budovy, které jsme říkávali továrna. Vždycky jsme to prohledávali a tvořili různé videozáznamy. A na schodišti bývala taková soška nebo figurka kuchaře, kterému jsme říkali kuchařík. Když si stál u jedné restaurace, ale ta už zavřela. Pokaždé, když jsme tam byli, tak měl ruce jinak. Někdy je dokonce neměl vůbec. Býval pokaždé i v úplně jiné poloze. V té budově se děly i další divné věci. Šli tam vidět různé stíny, které nepatřily nikomu z nás ani ničemu jinému. Neměli jednoduše logické odůvodnění. V blízkosti stínu jsme nikdy nenašli nic, z čeho by ten stín mohl být. Také šli slyšet různé podivné zvuky. Normálně bychom si mohli říct, že to mohlo být projíždějící auto či něco jiného. Navíc vedle té budovy tekla řeka. Ale doteď nevíme, jak si vysvětlit třeba skřípání pantů dveří, i když vítr nebyl, protože bylo tehdy léto a celé jsme to prohledali a nikoho jsme v budově kromě nás doopravdy nenašli. Taky doteď nevím, jak si vysvětlit tu siluetu muže v jednom okně. Nikde jsme ani nedohledali, co přesně za budovu to dřív bylo, ale rozhodně věříme, že nějaké ztracené duše tam ještě bloudí a hledají cestu ven. Doufám, že naše příběhy dávaly hlavu a patu, snad z našeho vyprávění. Tebe a diváky kanálu trošku zamrazilo po zádech stejně jako nás. S pozdravem Bára a Sára. Tak, ahoj holky a děkuji za příběhy. Takhle já to tu říkám víceméně každé příběhy sledujících, ale je možné, že jsou v domě nebo bytě usazené nějaké negativní energie. Kor, pokud v bytě skončili jenom během vašeho bydlení v domě tři lidi, a nikdo tam dlouhodobě nevydržel. Mě by teda zajímalo, proč, jestli většina nájemníků má takové důvody, jaké si myslíme, že by mohly mít. Ale ano, opakovaně se dostáváme k tomu, že zvířata doopravdy vycítí různé energie, kor, kočky. Stalo se vám někdy, že třeba kočka jenom tak jako těkala očima po pokoji, i když jste ví nic neviděli? Ono se říká, že kočky mají hodně blízko na druhý břeh. A prý mimochodem není dobré, když se dívají do zrcadel, ale já jsem tady ty zrcadla mám pocit v průběhu prosince už zmiňovala. No a já jsem tu říkala i v předchozích videích to, že já prosím vždycky po domalování nebo políčení nebo při odchodu z domu obracím malý zrcátka, u kterých se maluju s klíčkem dolů. A u druhého příběhu Bůh ví, přece jenom jak to byl starý dům nebo továrna, tak se tam může leda co zdít, může tam leda co zvrzát, nějak to může pracovat a celkově může dopomoct i ten samotný pocit, že jste prostě na starém místě. Ale chápu, že pokud tam spoustu věcí nešlo logicky vysvětlit, tak to člověku navozuje myšlenku, jestli tam přece jenom nemůže být něco paranormálního. No a já si myslím, že můžeme k dalšímu příběhu, tentokrát od Anity. Drahá Nikol, usledování tvého nového videa, které bylo moc povedené a jako každé od tebe mě velmi bavilo, jsem si řekla, že bych ti opět mohla napsat. Už to bude po třetí, co ti píšu a i za tu dobu se mě nadpřirozené věci nechtějí pustit. Až si říkám, zda jsem snad nějaký magnet. Nadpřirozené a děsivé věci mě doprovází už od jak živa. Pohybování předmětů, slýchání kroků, pocit něčí přítomnosti, podivná postava v naší předsíni nebo duch ženy v mém pokoji. Zachycení divných zvuků ve videích, kdy jsem se pokoušela něco z toho natočit, nebo také záhada vedlejší opuštěné chaty, ze které v noci slyším kroky, přestože tam nikdo nežije déle, než já jsem naživu. Za tu dobu, co jsem ti psala minule, se opět stalo pár zajímavých událostí a já bych se s tebou o ně ráda podělila. Prvně bych se tě však chtěla zeptat na názor. Párkrát už jsem ve tvých videích zaslechla téma Další smysl. Nejsem si zcela jistá, ale myslím, že právě ten mám. Dokážu předem odtušit něco špatného. V den, kdy ztratil život můj děda, se mi udělalo velmi špatně. Celý den od rána jsem se cítila příšerně a nevěděla jsem proč, dokud mi mamka po cestě neřekla, co se stalo dědovi. Není to poprvé, kdy někdo důležitý v mém životě odešel a já se po každé cítila ten den stejně. Však tento nepopsatelný pocit mývám i u maličkostí, jako jsou lži. Proto většinou, když právě přítomnost entity ucítím, dokážu tak nějak podvědomě určit, zda je nebezpečná, zlá nebo ne. S tímto podivným pocitem mám už mnoho zkušeností, ale řeknu ti jen jeden, o kterém doteď nevím, co si myslet. A mnoho lidí, kterým jsem to řekla, na to mají rozdílné názory. Týká se mého snu. Mé jsou divné, neurčité a převážně v mlze. Ale pamatuju si je perfektně. Ve svém snu, kterého se to týká, jsem byla mezi davem lidí. Neznala jsem nikoho, byli to jen náhodní kolem když v tom ke mně přistoupila žena. Řekla mi něco ve smyslu, že je zde, aby mě ochránila. A i když si ji nepamatuju, takže už jsme se potkali. Tvrdila, že jsme se setkali více než desetkrát, ale po každé mě oni donutili na ní zapomenout. V tu chvíli jsem tento sen brala na lehkou váhu, jako smyšlenou neexistující realitu mé fantazie, přestože se žena až moc realisticky lišila od ostatních. Přiměla mě jít za ní a vedla mě mým vlastním snem. Zcela jsme opustili hlavní linii, jako by jsme zašli za oponu a před námi se rýsovalo vše nové. Zní to krásně, až na to, že jsem cítila něčí pohled ze všech stran, jak se na nás dvě upírá. Že na mě po chvíli chůze zastavila a řekla mi, že si ji musím pamatovat, že na ní nesmím znovu zapomenout a bude tu pro mě jako jediný, komu můžu věřit. Sen se po jejich slovech okamžitě změnil. Ona zmizela a já opět byla v hlavní scéně mezi lidmi, kteří se však se mnou najednou bavili. Odpoutávali mou pozornost s čímkoliv, jen abych na ženu co nejrychleji zapomněla. A to se také málem stalo. Probudila jsem se a jediné, co v mé hlavě zůstalo, bylo právě to, co ti píšu. Vím, že toho bylo víc i při vzpomínce na ní cítím opět ten divný pocit, že neznám celou pravdu. Nepamatuju si, jak vypadala, a čím víc se snažím vzpomenout, tím víc na to zapomínám. Je to divné, že? Vím jen, že byla vyšší než já. Nic jiného, ani tón hlasů, ani barvu očí, vlasů, oblečení. Jediné, co vím, je, že na ní nesmím zapomenout. A ten pocit, který mě doprovází u každé lži, kterou mi kdo řekne. A všechno si to spojuju s ní. Kdo si myslíš, že byla? Myslíš, že je pro mě důležitá, nebo jsem si ji jen podvědomě vymyslela? Babička si myslí, že by mohla být mým strážným andělem. Mamka zase, že mám moc bujnou představivost. Objevila se někdy v mém snu znova? Toť otázka. Mám takový pocit, že ano, ale nemluvila se mnou. Jen občas cítím její přítomnost z povzdálí, jak sleduje scénu s myšlenou mojí představivostí. Druhý zážitek už bude kratší. Je to spíše opět něco divného, ale tohle má ke strašidelnosti blíž. Někdy se mi stává, že když nedávám pozor, jsem myšlenkami mimo nebo usínám, někdo mi zakřičí do ucha náhodná slova. Leknutím nadskočím, ohlížím se, kdo to byl, ale nikde nikdo poblíž není. Je to podivné a stává se to, když to nejméně čekám. Už si tak začínám říkat, zda těm entitám nestačí, že je cítím, a tak mě musí i děsit. Pokud by tě zajímalo, co křičí, bývá to opravdu náhodné. Ve většině případů mé jméno, poté hej, halo, vidíš, pozor, pomoc, jednoduchá slova, ale pokaždé je to tak nahlas, že to sotva stihnu zaznamenat, protože to působí jako klakson u ucha, než zpráva od nadpřirozené bytosti. Asi už z toho začínám šílet, co jiného k tomu říct. Děkuji za přečtení, případně pokud by si to dala do videa, chci ti popřát, ať se ti hlavně daří a ať jsi spokojená. Příběhu mám v zásobě ještě tolik, že by se z toho dala sepsat kniha, tak se snad za nějakou dobu zase ozvu. S pozdravem Anita. Tak ahoj Anito, já moc děkuji za příběhy a zkušenosti. Já určitě poprosím i vás sledující, ať do komentářů píšete, co by to podle vás mohlo být za ženu. Za mě má buď to pravdu babička a třeba se tě ten strážný anděl snaží navést na nějakou jinou životní cestu, z které tě tvoje okolí svádí. Nebo mě napadlo, a o tom by podle mě svědčil i ten druhý příběh, že si prostě na takové věci citlivá a tak k tobě přichází různé duše, a prosíte, tak, jestli bys je třeba neodvedla na druhý břeh nebo jim nepomohla vyřešit to, co tu ještě mají nedořešené. Být tebou se ale zkusím spojit s podobně nadanými lidmi, zkusit třeba nějaká kivadla, karty, cokoliv. Podle mě by to u tebe mohlo fungovat, jestli s tebou třeba nějaké duše komunikují i tak. Každopádně, jak si psala, že máš třeba spoustu příběhů, tak určitě jsem s nimi, já si myslím, že si je tu všichni moc rádi vyslechneme. No, a já si myslím, že můžeme pomalu ale jistě přejít k poslednímu příběhu od Františka. Nyní bych se chtěl s vámi, případně i s diváky, podělit o můj příběh z dětství. Tehdy mi bylo asi 9 let. Chodil jsem do čtvrté třídy a každý den po vyučování na mě čekala má o rok mladší sestra. Potom jsme se vydávali krátkou cestou domů. Sdílel jsem s ní náš malý, ale útulný pokoj. Když jste vešli dveřmi do pokoje, na protější straně bylo velké okno, pod kterým byl můj stůl a kousek vedle stál stůl mé sestry. Postele byly dopísmené L v jednom rohu místnosti. U stěny, kde byly dveře, stála komoda a skříň s oblečením a hračkami. Od tohoto věku jsem si velice oblíbil vlky a nad svým stolem jsem měl vedle okna jeden vlčí plagát. Sestra na své straně okna měla malou poličku. To by bylo k popisu našeho skromného pokojíku všechno. Jednoho dne, když jsme byli na návštěvě u naší babičky, se mé sestře zalíbil jeden starý, skoro nefunkční natahovací budík, který tedy nepotřeboval žádné baterie. Patřil starší sestře babičky, která s ní už dlouho žila a babička ji ho s radostí dala, protože ji už koupila nový. Byli jsme rádi, že babička nebydlí sama od té doby, co odešel dědeček, tam byla pořád osamělá, ale tam každý týden pravidelně navštěvovali. Tento budík si má sestra umístila na jí zmíněnou poličku vedle okna, kde stál bezmála tak čtyři měsíce a nebylo s ním nějak manipulováno, jen si tam na té poličce tiše seděl. Dokud nenastala ona noc, kdy se z ničeho nic sám rozezvonil. Moje sestra okamžitě utekla s křikem k rodičům do ložnice. Já si v neskutečném zděšení přikryl hlavu polštářem a zmražený strachem jsem se nemohl ani pohnout. Po chvíli přiběhla mamka, kterou probudila sestra a budík rychle vypnula a odnesla pryč. Mamka nás uklidnila a počkala u nás, než jsme zase usli. Ráno jsem si ale všiml, že můj vlčí plagát leží vedle stolu na zemi, zmačkaný. A rozhodně to vypadalo, že mu někdo pomohl. Sebral jsem ho a schoval ho do komody. Poprosil jsem rodiče, aby mi koupili nový. Myslím, že to byl den potom, co jsme se dozvěděli, že sestra babičky ve spánku bohužel odešla. Babičku jsme ubytovali u nás, aby nemusela žít sama a měla někoho, kdo se o ní postará. Budík je už dávno pryč, protože jsme ho se sestrou doma nesnesli, ale plagát mám dodnes u sebe. Pořád je schovaný v té samé komodě, nyní už jenom v mém pokoji, protože je to pro mě stále záhadou. Přišla se sestra babičky jenom rozloučit? Byla to jenom porucha budíku a plagát prostě sám spadl, protože byl špatně přidělaný a pomačkal se nějak o zem? Mohlo to způsobit třeba něco jiného? To se už asi nikdy nedozvím. Tenhle příběh píšu v tom samém pokoji, kde se vše odehrálo. Tak doufám, že se něco nepřivolám a nebude se to opakovat. Přeju spoustu úspěchů a nadšení do další tvorby. Tak, dobrý den, Františku, já moc děkuji za příběh. Takhle. Není možné, že to třeba byla náhodou malá sestra. Na druhou stranu, s tím budíkem je to divné, vzhledem ke stáří třeba mohl špatně fungovat, ale samozřejmě s tím koncem babiččiny sestry je to divná shoda náhod. Na druhou stranu, proč by duch nebo nějaká entita muchlala plagát? Každopádně já doufám, že jste si tedy nic nepřivolal a od té doby máte klid. No a mimochodem já si myslím, že tím bychom mohli dnešní video pomaličku ukončit. Takže mi dejte vědět, jestli máte k nějakému příběhu co říct, případně jestli se vám třeba stalo něco stejného, jak jste to řešili, případně který příběh vás nejvíc zaujal. A já se budu těšit u zítřejšího videa. Jak jsem říkala, pokud máte sami nějaké nadpřirozené zkušenosti, se kterými se chcete podělit, tak mi je určitě napište na mé gmail.com a já budu ráda za podporu algoritmu v podobě nějakého komentáře, ať už jednoduchého srdíčka nebo čehokoliv, ať se moje videa dostanou mezi více lidí. Uvidíme se zítra. Mějte se krásně a ahoj.